Dnes je 9. července 2024 a teď 13 hodin nějaký drobný k tomu a já začínám dnešní deníček, přátelé. Doputoval jsem už dopoledne do práce, zase jsme se tady maličko s kolegama netrápili, ale ten nový systém pro Radio Xaver, mimochodem www.radioxaver.cz, stačí zmáčknout play všude v autě a tak, internetový, tak poslechněte a poslouchejte a dejte mi vědět, jestli vám hlavně vyhovuje ta muzika, co je tam namíchaná, jo? Radio Xaver hraje a mluví. To jsem vymyslel včera ve vaně, tenhle ten slogan. No, a v XTV už jsme taky natáčeli, možná zvládnu připravit, než uzavřu tento deníček, ukázku, ale nevím, to berte teď tuto chvíli ve 13 hodin a něco se bez záruky. No a natáčeli jsme s doktorem Janem Sílou, což je poslanec a člověk, který se hodně věnuje sociálním věcem, jo, a takový zablokoval to manželství pro všechny a různý zajímavý činnosti má. Tak k tomu se určitě dostanu a vy se mrknete na XTV, jo, co a jak. No a já teď tady sedím a nesedím tady sám, protože si občas dávám tady schůzku a kafčo s naším kámošem Tomášem Nevoralem. Tak vy už Tomáše znáte. Tomáši, ahoj. Ahoj, dobrý den. Tomáš, prosím vás, je v oranžové nebo růžové, to je růžová, ne? Lila. Lila. Lila kamizolka, seš prostě s prstem na typu doby. Protože to se teď nosí. No. No. No a já, prosím tě, proč tě teď tahám do deníčku, jo? Já vím, že máš za sebou zajímavou dovolenou. A něco se tam přihodilo. Trochu, no, byli jsme evakuováni z Kosu, bylo to veselý. A můžu říct, že teda jsem zažil spoustu věcí, viděl jsem ve filmu hodně věcí, ale naživo je to takový dost nepříjemný a hlavně nepochopitelný, co se může stát v dnešní době v těchto těch prostorách, které dávají k lidem dispozici, že prostě není organizovaný, ale vůbec nic na to, že teda tam hořelo před rokem a byl tam malér a vidí to vždycky, tak v takovém obrovském středisku, kde jsme byli ubytovaný, vyhlásili z minuty na minuty prostě alarm, evakuaci totální, ale prostě nikdo to neorganizoval, to byla taková panika, teď tam nikdo neuměl jazyky pořádně, děti, babičky, maminky prostě bláznily všechny bez padrů, nic se nesměli vzát, občanku, jenom pasy, peníze a pryč, nikdo nevěděl kam, na jak dlouho, bylo to něco šíleného, naštěstí teda nehořelo, takže se nikomu nic nestalo, hořelo tam někde v nějaké louce. Ale ta neorganizovanost mě zarazilo na to, co všechno se trénuje a co všechno by mělo být pro ty hosty jako nějaký bezpečí nebo nějaký aspoň dán ty lidi do pohody, hlavně teda ty ženský s těma dětma, aby někdo řekl, utěšil prostě průser, no, opravdu počkej, a kam vás teda odvezli? To nevím, někam na 4 místa někde na Kosu, nikdo neví, kde, že byla tma jak v pytli, nikde nebylo, kde byl to nějaký, podle mě to byl nějaký dětský pasťák, tam byla nějaký zelená tráva umělohmotná, tam nás nahnali a řekli, ať si najdeme podlnej koutek, že dostaneme deku, polštář a něco k jídlu a k pití. No tak nedostali jsme ani deku, ani polštář. K pití tam dostávali 2 banány a pomeranč nebo jabko a ty teplý vody, takový třetinkový. No a nic, zima jak v Rusku, foukalo tam na to, že teda v letě teda před zem bylo 38, tak tam to taková zima, strunný vítr. No a nikdo nevěděl, co bude. Nikdo nic neorganizoval, bohužel naši delegáti od té jedné cestovky, co jsme byli, tak to bylo teda velice smutný příběh, jak ty nevěděli pomalu a před tím ani, že hoří. Takže my jsme se vlastně nedozvěděli vůbec nic, pak nám někdo poradil od Čedoku a si jdeme pěšky na letiště, letíme ho domů, no, že nám kufry někdo pošle. Pěšky na letiště. Takže vy jste tam nechali kufry? My jsme nechali kufry na pokoji, tak někdo přijde ten pokoj, tak tam jako bychom se měli vrátit za hodinu. Takže lidi se zabalený, všechno vybalený. A nemohli se pro ně vrátit, protože to zavřeli policajti neprodyšně. No tak nám řekli aspoň občanku s tebou a peníze. Tak peníze jsme měli, občanku jsme taky měli, no a do letadla nás pustili s občankou, takže jsme odletěli. No řekli, že pak nám všechno cestovka nás vyrozumí, všechno nám pošlou zpátky do dne do dvou, že to je běžný u těch cestovek. To nám říkal teda tam agent z Čedoku.
a stojí. No ale bohužel 8. den jsme doma a máme furt ty občanky, ale nemáme nic, 4 kufry jsou pryč, prostě komplet vybavení a my furt čekáme a nikdo se tam nekomunikuje. No a ty jsi tam byl teda s jakou cestovkou? No jestli to můžu říct, tak to byl Fischer. S Fischerem. A jsi spokojený teda, nebo ne, nejseš? Ne, už byl, ne, já jsem pamatuju Fischera, když jsem bydlel v Hamburku, když jsem tam žil, tak začínal mě tam malou kancelář cestovní svojí, tak to byl pan Fischer, osobně jsem ho poznal. Vpuštěný asi Fischer je, furt jméno si nechali, ale to, co jsem viděl, tak to je prostě smutný příběh. To, takhle bych si představil služby, které člověk zaplatí, tak aspoň nějaký přístup lidský od těch delegátek, že by člověka nějak, teda mě spíš ty ženský uklidňovali, ale oni ty holky nevěděli lauter vůbec nic, co mají dělat, jak za to, že to nejsou na to trénovaný, kdyby tam třeba to bylo někde na Aljase, že tam hoří, co to bylo překvapení, nebo na Sebeři, ale tady hoří každý rok, že nevěděli takovýchto věcech, to mě teda překvapilo, to teda hrozný. No a to byl hotel jaké úrovně? 5 hvězd, to hotel byl subtobě, to takový krásný hotel, že tam neměli nějaký prostě už nějaký cvičený, to natrénovaný, když tam prostě, to je to divný, že prostě vyhnali lidi před hotel, tam bylo, já nevím, 1500 lidí minimálně hlavu na hlavě a najížděli tam autobusy a s hromadním prostě bordelem tam lidi nastupovali do těch autobusů, zahrnuli jako do tramvaje, pak je se vystrkávali ven, protože tam nikdo neviděl, kolik lidí odjelo, kam je odvezli a kdy je budou svážet. No to bylo žilený. Něco. No a ještě předtím, než vás teda vyhnali s tou evakuací, tak zajímá mě jídlo v hotelu v Řecku. Jídlo dobrý, určitě spokojenost, protože ty buffet vždycky vybereš jako nemůžu si stěžovat, i když třeba přesto bych měl jinou, ale jako naprosto vystačující, ty úrovně je fakt dobrý, jako to určitě, jo, to, co já si myslím, v tom Řecku je to zdraví všecko, tam je to není špatný, nemůžu říct vůbec nic špatného, chraň Bůh. To ovoce mohlo být pestřejší, ale zase v Řecku, to je jako každopádně, ale jinak jako úroveň hotelu, to všecko super, až na tu smutnou událost, a člověk, kdyby se to neudálo, tak by asi člověk držel hubu, protože jsem nemohl si stěžovat, fakt to bylo superový, ale tohle to mi připadalo trošku úroveň smutná, no, taková. No to jsem sám zvědav, jak to dopadne, jak se ta cestovka k tomu postaví, co bude. A držím samozřejmě palce. A my se tady v deníčku uvidíme, já to tuším ve vzduchu velmi brzo, Tomáši. Takže zatím díky. Prosím, rádo se stalo. No podívejte se, přátelé, jaké důležité zprávy, jo, ze světa i z domova tady v deníčku se dozvíte. Tak i toto se může stát a kdyby něco podobného třeba vám, tak taky pošlete nějaký video do deníčku, protože já to tady sbírám a velmi rád to vidím, když pošle něco strejda Karel, Pavel nebo Alex a tak. No, tak deníček bychom měli rozjetý takzvaně. A já vám tedy teď nabídnu právě strejdu Pavla, protože strejda Pavel je samozřejmě někde po Evropě a já mám velkou radost, kdykoliv pošle nějaký video, rád ho sem dám a je to vždycky poučný, jo? Vždycky se dozvím něco, co jsem nevěděl, respektive všechno jsem nevěděl. Takže deníček pokračuje. Zdravím diváky Xaverova deníčku. Jsem právě v deštivém Berlíně. Berlín je hlavní město Spolkové republiky Německo a je to jedno ze 3 hanzovních měst Německa, takzvaný městský stát. Další jsou Hamburg a Brémy. V Hamburku už jsem byl. Za mnou vidíte Brandenburskou bránu, která je jedním symbolem studené války, protože přímo u ní kdysi dávno vedla berlínská zeď, které se v dnešní době zachovaly pouze fragmenty. Tyto fragmenty můžeme nalézt na spoustech místa Berlína, ale ten hlavní fragment je ten, který známe, na kterém je fotografie, respektive obraz našeho prezidenta Gustava Husáka, jak líbá při své návštěvě sovětského Brežněva. Nedaleko od Brandenburské brány, která byla při dobývání Reichstagu téměř zničena,
se nachází spolkový sněm, který byl také součástí východního bloku, a nedaleko ještě se nachází krásný památník Rudé armádě, která město Berlín v roce 1945 osvobodila. Za mě můžu říct, že Berlín je nejméně hezký ze všech metropolí, které jsem kdy navštívil. Dokonce bych řekl, že je špinavý, nehostinný a co vím, tak nebo respektive co jsem se dozvěděl, je v Berlíně první německá no-go zóna, a to je Neue Köln. Ještě jsem tam naštěstí nikdy nemusel a svým způsobem jsem za to rád, protože jenom když jdu okolo a vidím ukazatele na Neue Köln, tak nemám příjemný pocit. V Berlíně je ze všech stran vidět berlínská věž, stejně jako u nás Žižkovská věž. Je to jeden ze symbolů dnešního Berlína. Avšak ta vyrůstá z Alexanderplatzu. Alexanderplatz kdysi dávno místo, kde se udály veškeré důležité a historické okolnosti právě Berlína, Pruska, Německa, je v dnešní době místo, které je cítit močí, špínou, je tam spousta feťáků, dealerů a rozhodně to není místo, kam jsem se chtěl podívat. V Berlíně jsem byl už několikrát a za sebe můžu říct, že se sem vracím pouze kvůli pár věcem, ale ne z toho důvodu, že by jsem tady cítil dobrou atmosféru nebo že by mi tady bylo příjemně. Jinak vám přeji krásný den. Pro Xaveru Vyníček z Berlína, Lejda Pavel. 19 hodin a 24 minut, přátelé. No a já teď jedu z ubikace zpátky do práce, protože jsem, prosím vás, zaprvé byl na rozhovoru v televizi A11, bylo to moc fajn, musím říct. Moderoval to pan Vlasta Korec a paní Hana Kinichová, doufám, že ji nekomolím jméno, to je ta paní, co cvičila, myslím, na Nově, já jsem se na to nechtěl ptát, abych tam je nekádroval, a měli připravený moc hezký témata, bude se to vysílat na A11 té televizi, myslím, že v pondělí 15. nebo to je, to jsem zapomněl, ale v pondělí, myslím, že 15. Pán měl na tričku logo Vegas Golden Knights, jo, tak to musíme pochválit, jsem na něm moc zatroubit, jo, to jsou naši takzvaně. No, měli připravených spoustu témat a nakonec se to zvrhlo jenom na jedno jediné, a to bylo Las Vegas. Jo. A takže jsem byl zase půl hodinky nebo tři čtvrtě hodinky, já nevím, jak to trvalo dlouho ten rozhovor. Jo, já jsem tak rád, když můžu někomu vyprávět o Vegas a zážitky a zajímavosti a všechno, že snad jim tam, a to udělám, jim pošlu knížku tady těm dvěma. Jo? No to bych mohl, to udělám. Poprosím paní vedoucí, paní generální ředitelku produkčního centra u nás, jestli by byla tak laskavá. Oni totiž, buď to bylo klasický PZ-ko, ale myslím, že to nebylo PZ-ko. Myslím, že to bylo upřímný. PZ-ko neboli předstírání zájmu. Jo? Ale myslím, že si o tom rádi, o tom městě povídali a o tom všem. No a to já vím ještě tisíc jiných věcí. No, už si nechci nikoho otravovat, protože u mě tady v deníčku nebo na kanále už jsem to probral tolikrát, ale mě to nestačí, jo. Takže kdyby někdo chtěl, abych mu vyprávil o Las Vegas a co jsme tam zažili, tak si prosím vás normálně objednejte zcela zdarma buď to soukromý stream na XTV, na Xaver Live, a jestli najdu někoho z techniků, kdo si tam zadarmo sedne na hodinu, tak vám budu vyprávět, anebo přijedu k vám domů, když to nebude někde daleko, nebo přijedu s obytňákem, jo. To jsem zjistil zase dneska, že to je moje slabý místo. Jak někdo začne vo Vegas, tak já mám
jako plný oči slz. No a když jsme, no takže rozhovor dobrý. Když jsme u toho, tak dneska 9. července má narozeniny Ringo Čech, František Ringo Čech. Tak jsem mu volal, abych mu popřál a on mi říkal, ale co blbneš, to my si přece navzájem přejeme každý den a tak. A mimo jiné jsem mu přál, aby ještě zajel do Vegas, jo. A říkal jsem mu, že to stojí za to a že kdyby kejvnul, že to zařídím, no tak to je taková, jo. Protože on nechce jet nikam Ringo, ale moc rád bych ho tam viděl, protože on tam k tomu městu má možná ještě citovější vztah než já, no to asi ne, ale velmi citový. Jedeme teta. No, tak tolik dobré zprávy a teď, prosím vás, ještě mám jednu dobrou, nechám na za chvíli. No, vylezl jsem ze studia a podíval jsem se do telefonu a už jsem věděl, že je zle, protože jsem tam měl zprávu. Neboli přijel jsem domů, prosím vás, představte si, jel jsem tramvají. Ta televize A11 sídlí na Plzeňské ulici 95 nebo 6 nebo kolik, což jsou dvě zastávky od nás z Anděla, takže Bertramka a už oni. Tak jsem jel tramvají. Bylo to dobrý, jako nikdo mě tam nenadával, pracující, jo, každý si tam něco jako řešil sám a mladí lidé koukali do mobilních telefonů, důchodci to střežili ostřížím zrakem, co se děje na palubě, intelektuálky s batikovanými sukněmi a s lacinou bižuterii na krku si četli tlusté knihy. Bylo to všechno, jak má být. Bezdomovci smrděli a nikdo vedle nich neseděl. Tramvajačka paní jela citlivě a když jsem vystupoval na Andělu, tak nastupovala spousta lidí, tak jsem prostě pustil do dveří nebo ze dveří ven černocha, který mi řekl lámanou češtinou, velmi vám děkuji, jo, neboli se učí někdy nějaký fráze. Nikdo mě to takhle hezky dlouho neřekl. A já jsem přijel domů a věděl jsem, že je pohroma, protože jsem doma zažil několik romantických chvil s panem instalatérem, jo. No, zkrátka sousedům pode mnou, ale ne úplně pode mnou, ale co jsou bokem, tak ze stropu teče voda. Jo. Prosím vás, co oni si budou vymýšlet takhle v letě? Místo, aby byli rádi, že jim tam kapou kapky a nemusí jezdit na Sackou do lomu, tak ještě budou dělat drahoty. No, to se mi to teď říká, ale byla ve mně malá dušička, když pan instalatér zkoumal, jestli to neteče ode mě. Jo. Byl jsem na začátku jediný podezřelej, ale vzhledem k tomu, že u mě nic neteklo, ani po podlaze, ani nic, jo, tak se nemohlo nic stát. Jediný, co mě napadlo, že než jsem šel do té televize, tak jsem si napustil vanu plnou vlažné vody a dal jsem si tam jednu cigaretu. A říkal jsem si, jestli jsem tu vanu třeba nějak tam něco nepokazil a jestli ona nevytekla těm sousedům na strop, jo. Ale posléze se ukázalo asi po 40 minutách po té, co pan instalatér si, nebo co to bylo, asi instalatér, nevím, takovej jako celkem přísnej, nerudnej pán, po té, co se ukázalo, že teda u mě chyba nebude, tak šli zkoumat a zjistili, že to je u sousedů vedle, že tam něco teče, no. Protože v podezření ještě byla moje klimatizace, jo? Že ona dělá nějakou vodu, a se tam kondenzuje nějaká voda a to jsem říkal, tak je tam něco blbě v té klimatizaci a když ji teď zapnu, když je teplo, tak protože to nikdo neskontroloval, tak to teče sousedům. Jsem měl takový podezření. Zjistilo se, že ne a sousedi pode mnou mají prostě, je mi to líto samozřejmě, no tak bude to jedno vymalování. Byl jsem sám podívat, jako co, no chtěl jsem je obveselit, ale to se mi nepovedlo, jo. To trapný vtip, no. Jako, říkal jsem, co by za to lidi dali v takovém vedru, jiní, co mají doma 40 stupňů, kdyby jim ze stropu kapala voda, haha. No, tak se nesmáli, instalatér, nebo co to bylo, se taky nesmál.
a tak. Mám, tak to byla kratochvíle, jo, dnešní. Mám za úkol, co jsem vám zapomněl včera říct. Jo, ona mě vlastně posílala ještě něco, teta Alex. Možná ještě sem do deníčku strčím video od Alex. Tak to bych tam dal teď. Krásný den všem sledovatelům Xaverova deníčku a také hlavně tobě, Xavere. Já dělám to, co se v horkých teplotách sluší a patří, jsem v bazénu. Teď momentálně ležím na takovém velkém nafukovacím kuřeti. Ne, není to moje, je to našich dětí, já jsem si to teď jen půjčila. Kluci jsou u babičky na obědě, tak já využívám této vzácné chvilky klidu a natáčím vám tento pozdrav. A doufám, že se odsud nějak potom dostanu a neutopím tu kameru, nebudu muset čekat na záchranu. Každopádně dnes ještě tady a zítra už se, milí Xavere, vracím k tobě, vracím se do hlavního města a těším se, že spolu probereme současnou situaci i budoucí a něco báječného spolu opět vymyslíme. Tak Xavere, naviděnou a vy se všichni mějte moc hezky. Chtěl jsem říct jednou důležitou věc, že mi moje kamarádka, o které jsem několikrát hovořil, která pracuje v Německu, respektive co pracuje, ona už se tam i vdala a čeká dvojčata. Jo. Vymyslela mi, manžel dal nějaký návrhy na jména, ona dala nějaký návrhy na jména a teď řekla mě, ať navrhnu jména pro ty dvojčata. Jo. A oni asi vědí, co to bude za druh, ale mě to nechtěla říct, takže udělám všechny varianty. Kluk, holka, dvě holky, dva kluci. Ale bojím se, jestli to není past, protože ona chce, abych šel potom za kmotra. A já jsem za kmotra holčičce jedné už byl, kterou jsem dlouho neviděl, od mýho kamaráda Pavla a měl jsem velkou trému a říkal jsem si, půjdu za kmotra, abych jim třeba nemusel odkázat svůj skromný majetek nebo něco. Tak jsme žartovali po internetu s kámoškou, no ale nevím, jestli se jména ujmou, protože nevím, jestli mají být český, jestli mají být německý nebo napůl a tak. A pochopil jsem, proč jsem já byl osloven, jo, co by kreativní ředitel XTV. Ty vod, to je dobrá funkce. O tu si řeknu v pondělí na poradě. Kreativní ředitel. Protože oni v té rodině mají s jménama problém, jo. Její maminka se jmenuje Růženka, takový hezký jméno, a říká si Sabrina. Tak to bych jako se z toho zbláznil. Už jsem to i té její mámě, protože jsem byl pozvaný do rodiny několikrát tady ve středních Čechách, tak už jsem jí říkal, co blbrete, jako prostě Růženka je tak hezký, Růžena, Růža. A vy si říkáte Sabrina. Jo. Sabrina mě připomíná buď to tanečníci v bordelu nebo něco takového. Ale tak to je možná ten, jo, důvod, abych já to nějak, takže jsem se rozhodl, že o tom budu přemýšlet, jo. Ale mám tajný trumf, když by třeba jedno z těch dvojčat byla holčička, což tak cítím ve vzduchu, že je nejpravděpodobnější varianta, ale nevím. Tak když nebude shoda na žádným českým ani německým jménu, Hildegarda nebo něco, co já budu navrhovat, jo, tak mám v zásobě jedno polský krásný jméno z polského kalendáře a to je Malgořata. Jo. Malgořata, a ona bude nějaký jako německý, jak se jmenuje ten manžel, ona bude nějaká Malgořata Wurst nebo něco takového. A já myslím, že to sedne prostě dobře, toto. No takže mám úkoly, je to tak, dneska prosím vás deníčku v autě, aspoň nemusím poslouchat žádný rádio, abych nemusel, no poplatky musím platit tak, jak tak, jo. No, akorát, že oni troubové nevědí, že platí. Přátelé, jsem na pracovišti, běžím nahoru zkontrolovat personál, koťátka moje, koťátko pan Turek by měl dneska dorazit. A tímto vlastně dnešní deníček končí. Je to tak?
je to prosto tak. Loučí se s vámi strejda Xaver.